To je úplně kula. To jo. Kulatý díl. Jubilejní čtvrtý díl. Jubilejní čtvrtý díl. S Iron Capem. Trouble game. Tak co? Tak to jako bude teda asi. Jako, já nevím, stane k stíhnu. Já to nebudu uvádět. Všechno jsem vytočil. To bylo. Co? Máš 2 minuty, hele. Mám 2 minuty. To je strašně dlouhá doba. Tak prostě tam dej černý screen na 2 minuty. To je úplně, úplně ideální, si myslím, dost. Uvést tenhle díl připadlo zase na mě. Máme výročí, je to 4. díl, se mnou. Já jsem Iron Cuff, tohle je 4. díl pořadu. What? Jo, čau, vítám tě tady, díky, že jsi přišel. Můžeš se divákům nějak představit, kdo seš, kolik tě, co děláš? Kdo jsem a co jsem, to je vtipný. Já jsem Iron Cup z Sparty, teď už Trouble Gang, je mi 28 let a dělám rap, mimo jiné teda, mimo jiné věci, tak. Dobře, zmínil jsi Trouble Gang. Mm-hmm. Jak ses dostal do Trouble Gangu? Znáš se s Marpem už dlouhou dobu? S Marpem se znám hodně dlouhou dobu, někdy od roku 2005. Kdy mi zmátil kamarády, tak jsem se poznal s Marpem. A do Trouble Gangu vlastně, já jsem byl u toho založení, a to nebylo, že bych se nějak dostal. My jsme hráli, on za to může trošku jackpot, ten křtil v roce 2012 nějaký svůj klip, kde já jsem hrál svůj solo show asi 4 hodinovou, po mně hrál Marpo svůj solo show 4 hodinovou, a pak jsme se potom nějak jako zakecali po dlouhý době. On říkal, mohli bychom spolu něco udělat, načež jsme nahráli single Maximum. Já jsem odjel pryč do Kanady, asi za 4 roku potom mi Marpo píše, mám nápad, uděláme partu, nebo bych chtěl, ne partu, chtěl bych udělat takový movement, bude se jmenovat Trouble Gang a budou tam lidi, který já vyberu, a chtěl bych ti to nabídnout. Říkám, jo, mně se tohle líbí, půjdu do toho, není vůbec problém, což vlastně pak jsem zjistil, že je úplně tak jako raritní, protože Marpo vlastně nespolupracuje s lidmi, který nezná. On si vůbec nepouští cizí lidi k tělu, je to daný i tím, když se podíváte, ohnout je s ním 12 let. Náš DJ Party Boy, to je jeho kamarád od dětství, jsou jak bráchové. A ten zbytek, ta část amerického Trouble Gangu, jako Hard Target, Kenny Lopez, Jamstar, Young CP, Brad Vin, JB, tak to jsou lidi, se kterými on se zná už jako léta, protože lítá na Floridu, takže já jsem vlastně jediný takový jako přivandrovalec zvenku a takhle jsem se dostal do Trouble Gangu, nebo takhle vzniknul Trouble Gang vůbec. Dobře, super. Teď k tobě a k tvému vlastně Niku. Mm-hmm. Jak to vzniklo, Iron Cap? Jste říkali, že se budete ptát na jiné otázky než všichni ostatní. Tak tady tohle je prostě takový základ. Já jsem původně byl jenom Cup, nebo oni to pak z toho udělali Iron Capa. Ale Cup, protože když tady byl poprvé Caparo, natuším, to je rok 2002 asi, tak já jsem nemluvil o ničem jiným, já byl dítě posedlej útengem a furt jsem jenom jako je, Caparo, Caparo, a když mi někdo řekl, ty už drž hubu, ty kape. Nějak mi tohle zůstalo. No a Iron Cup vznikl v roce 2009, když jsem dělal svůj solový mixtape a chtěl jsem udělat nějaký jako vtipnější alter ego, nebo vůbec jako alter ego k tomu, jak jsem udělal. Říkám, hele, Iron Man, Iron Cup a bude to, takže takhle vznikl Iron Cup jako takový. Dobře, dobře. Tak trochu úplně od začátku k tobě, úplně do tvého dětství. Mě by zajímalo, jaký ty osobně jsi měl dětství, jestli jsi byl prostě takový to hodný dítě nebo takový ten grázl. Já jsem byl hodný dítě, si myslím. Dětství jsem měl super. Já jsem vyrostl vlastně jenom s mámou, ale nikdy mi nic moc nechybělo. A dětství bylo úplně v pohodě, když to asi nebylo úplně lehký. Teď když to vidím zpětně, ale tak já jsem to nikdy úplně nepocítil. A myslím si, že jsem byl hezký a hodný dítě. Pak vlastně si nějak asi dospíval, jako každý jiný. To si dobře typnul, no. V kolika si tak úplně jako začal psát texty? Kolik ti tak mohlo být? 11 let zpátky, 12 let zpátky bych tak typnul, že 12 let zpátky, že jsem začal psát první věci. Já jsem totiž, když jsem začal psát své první věci, tak už to bylo v době, kdy jsem se jakoby připojil k neplatné identitě a trávili jsme vlastně náš čas, takže jsme jezdili do nějakého klubu, sociálního klubu na Jižák, kde takový jako byly ty dětský centra. Tam byla zkušebná, my jsme ty texty si repovali přes takový ty Mobb Deep, Wu-Tang, Gangstar, tehdy instrumentálky, který měl jedno univerzální CDčko, který měl snad každý rapper v Praze. Jako freestylovalo se přes to a my jsme si do toho psali první texty, takže myslím si, že ten rok 2022, vlastně od roku 2004 aktivně, že jsme se nějako repovali, od roku 2005 jsme začali vystupovat tehdy, takže tak.
Zmínil jsi freestyle, takže jsi freestyloval nějakou dobu? Já nikdy, nikdy. Já to nenávidím. Já se právě to nikdy nešlo, ale já nemám rád věci, co mi nejdu. A za druhý mi to přišlo vždycky úplně zbytečný, jako, jo, když jsem slyšel, co ty vole, ze zvole, na pole a tak dále. Jo. Máš o korále, v anále. Jo, prostě, vždycky mi to přišlo, že moc lidí to neumělo, těch pár, co to umělo, tak opakoval vlastně vesměs to samý furt kolem dokola, byť se ty lidi asi vyrepovali. Ty nejlepší dneska jsou docela úspěšný, ale freestyle je věc, která mě nikdy absolutně nebrala v českém podání. Jako, co mě zajímalo, když tak mě bavili americký freestyle, který byly vesměs většinou napsaný, ale ty český mě nikdy absolutně, žádný battle nighty, nic bože můj, tohle jsem se nikdy neúčastnil a nikdy účastnit nebudu. Dobře, dobře. Málo kdo ví, nebo teď už to ví asi dost lidí, že seš učitel vlastně jako v povolání. Jsem učitel, je to tak. Tak mě by zajímalo, jak se na to dívají tvoji žáci, jestli tě podporují nebo naopak tě schazují. Ne, to vůbec, to se nedovolí, to se nesmí dovolit. Ne, hele, myslím si, že to vzali dosa v pohodě. Vždycky je těžký ten začátek, že jo, když jsem přišel do té nové třídy. Já byste tamhle ten a tenhle, ten, říkám, no jsem, no tak všichni zarepujte nám, říkám, já vám zarepuju, se budete divit. Dá se to víceméně udržet, jo, je to některý samozřejmě, protože já jsem ještě učitel na středním odborném učilišti služeb, kam chodí kadeřnice, kosmetičky, takže tam je 95% jenom slečen. Takže tam je to úplně v pohodě, já si myslím. A nevím, rozhodně, že by to nějak sazvali, jsou tam lidi, kterým se to nelíbí, ale tak já si z toho za stolik nedělám, já to odděluju. Tohle jsou dvě prostě úplně odlišné sféry mýho života, to je práce, tam chodím do práce učit, po práci jdu taky do druhé práce, ale to je spíš jakoby furt zábava ten rap, jo. Není to, že úplně to mám oddělený, když se to ví, že to ty děti nebo ty žáci, studenti vnímají. Myslím, že to ví tam jako každý, ale nikdo mi to nějakým způsobem nepředhazuje, nějakým způsobem, že by mi dával se, že vy jste učitel nebo vy jste rapper. Já si zase umím jako docela srovnat, takže to není problém. A kolegové? Kolegové ty to zjistili až jako poslední. Jo, to ty děti věděli a kolegové ty tak jako koukali, tak ty už z toho mají srandu spíš, ty jsou pohodlí. A jejich první reakce na to byla jaká? No koukali, no. Jako hodně vyjeveně. No, docela jo. No. A chtěli pustit nějaký věci nebo takhle? Já myslím, že si to dohledali sami, já jsem nikomu nic nepouštěl. Tam jsou pak vždycky ty dobrý věci, když jsme natáčet ten klip do Londýna, pak jako na Super.cz ty články, jako, no, problémy s policií, tak to... Celkem směšný. Což je blbý, no. Tak, jo. Říkám, to bych chtěl, aby si přečetli ty rodiče těch dětí. To. Takže tak. Já myslím, že je to v pohodě úplně, tohle to není problém. Bál jsem se toho, ale není to problém. Takže vlastně jsi učitel, lomeno rapper. Nebo rapper lomeno učitel. No. Jasně, no. Zajímalo by mě, jak vypadá tvůj běžný den. Od doby, kdy třeba vstaneš, po dobu, kdy jdeš opravdu spát? Je dost dlouhý, vstávám hodně brzo, vstávám 5.30 až 5.45, protože dojíždím před celou Prahu. Většinou denně učím od 7.45. Je pravda, že výhoda tohohle povolání, jak všichni jsme do školy chodili, jsou prázdniny a není tak ukrutná pracovní doba. Nesedím tam do 7 do večera, nicméně většinou tu školu končím okolo 3. No a potom nastává ta druhá sranda, protože teď jsme jeli třeba příklad. Od Sasazu, který bylo v říjnu až do dubna, jsme měli asi 3 volné víkendy, jinak jsme pořád hráli, takže já jsem takhle přes týden chodil do školy a běžný pátek vstal jsem, odučil, rovnou ze školy jsem měl na koncert, vrátil jsem se v neděli třeba v 9 ráno. Jo, dospal jsem 3 hodiny a celý na novo, takže když už jsem ten běžný den už je tak jako nakouskovaný, že když už se nevěnuju muzice, tak se snažím věnovat aspoň svojí přítelkyni a snažím se chodit se psem, kterýho jsem tak jako trošku vyženil. No. Asi takhle vypadá běžný den. A to je tu vedro. Dobře, když už jsi zmínil teda ty koncerty a to, no, že jezdíte furt v podstatě, tak jak si to užíváš, že to pro tebe takový ten super pocit? Největší bomba, to je asi největší satisfakce za celou tu dobu, co to dělám. Jo, protože díky tomu, že Marpovi se povedla ohromně úspěšná deska Riot a vlastně i ten movement Trouble Gang nějakým způsobem docela narost, že to ty lidi vnímají. Tak jsme hráli pro plný sály. Neříkám, že vždycky samozřejmě byly horší kšefty, ale vesměs to bylo opravdu úžasný. Já jsem za 10 let, co jsem jezdil po koncertech, tohle moc nezažil. Jako ono hrát v Sasazu tamhle pro 2 litry lidí, tamhle v Lucerně music baru pro 1000 lidí. Je to zaprvé šílená škola, protože s náma jezdí zvukař, jezdí s náma road manažer, Marpo to má posunutý úplně jinak. Jak má školu od Činasek, tak tuhle školu předal prakticky nám.
A když vidíš jako nějaký ten feedback od těch lidí, tak jako je to neuvěřitelný, že fakt jako chodí, kupují moje desky, znají i texty, tak je to hrozně fajn. A vlastně vždycky my fungujeme tak, že já celou tu show otevírám, mám nějaký svůj půlhodinový set a pak vystupuju ještě komplet jako s Marpem jako Trouble Gang. Takže já mám takovou trošku nejdelší šichtu z nich, ale užívám si to maximálně úplně, to je největší bomba tohle. Takže by mě zajímalo, co pro tebe teďka vlastně znamená hudba. Tak ono to není jenom teďka, ono je to celou tu dobu, co ji nějakým způsobem se snažím dělat. Když pominu ty demo léta. Pro mě znamená strašně moc, je to nějaká taková jako životní náplň, životní terapie. Vlastně vždycky jsem to měl jako vykecávání se. Prostě nějaký svůj ventil prostě, takže to pro mě znamená opravdu jako nějakou životní cestu, kterou vlastně si držím. A pořád to dělám, když jako nezáleží, jestli jsou dobrý, blbý časy. Jsem opravdu 10 let to dělal pro pár lidí, hlavně pro sebe, takže je to pro mě jako nějaká moje vnitřní terapie, moje vnitřní naplnění, to pro mě znamená asi hudba celkově, moje. A samozřejmě jsem jakoby velký fanoušek, krom toho, myslím si, že jsem pořád větší fanoušek než interpret, takže jako miluji muziku, poslouchání muziky, sbírání muziky, takže tak. K tomu ještě se tak váže trošku, co pro tebe znamená Trouble Gang? Trouble Gang pro mě znamená rodinu v tuhle chvíli. Vzhledem k tomu, že spolu trávíme neskutečné množství času, občas mám pocit, že s nima trávím víc času než se svojí přítelkyní nebo se svojí rodinou. A ty vztahy fungujou a jak fungujou, takže to je prostě v tuhle chvíli rodina. Jako je to tak, že prostě já znám Markovo dítě a nám prostě tam vím, kde bydlí vohnout a takovýhle věci, jo, že se stýkáme i jako mimo to. Takže rodinu, no, jako nic víc asi k tomu říct nemůžu, jako není to jenom parta kamarádů, který prostě jezdí, dáme na koncerty, ale to trošku něco víc, no. Mm-hmm. Na čem ty teď osobně pracuješ? Vím, že Trouble Gang vlastně pracuje na desce. Tak. A ty si pracuješ na nějakým solo projektu, nebo? Já, je to tak, po Homecomingu jsem trošku měl pauzu a už vlastně přes půl roku dělám na svůj další, nevím jestli EPčku nebo desce, asi to nakonec skončí deskou. Ale jde to strašně pomalu, protože fakt se to snažím nějakým způsobem filtrovat a je to šílený. A od beatu až po texty. Napsal jsem toho hodně a ještě víc jsem toho bych řekl, že vyházel, takže v tuhle chvíli mám asi 5-6 věcí. Nebudu na tom úplně spěchat, protože zároveň paralelně děláme na Trouble Gang desce, která má teď prioritu. Ještě děláme trošku i na Markový desce, co se týče konzultací a takovýchhle věcí a ještě do toho přichází vohnout z desku, takže ono pak, až to vypadne, tak to bude opravdu zase jako přetrable gangová, no, což úplně nechci, ale ta deska půjde asi až příští rok. Já chci, aby měla fakt jako svůj čas, aby byly klipy venku a aby se to trošku dostalo do podvědomí. Já už nechci dělat tak, jako se to dělalo teď, že prostě se něco zpytlíkovalo na koleni, tlačilo se to ven a pak ty lidi se k tomu vlastně neměli ani moc šanci dostat. Takže na svý desce, která se jmenuje Neony. Neony, víc vám neprozradit. Zajímalo by mě, jestli si vůbec vzpomeneš to, jako proč jsi začal dělat rap. Co byl ten první impuls úplně, co tě do toho dostal? Asi myslím, že tohle ti řekne úplně každý, že jsem měl pocit, že musím světu tehdy něco sdělit. V těch 17, totiž každý, nebo v 16, nebo v 15, já nevím, kolikrát bylo. Každý má potřebu tomu světu něco strašně sdělit, že jo. Tam všechny ty největší problémy. Tam vlastně člověk řeší ty největší problémy životní. Jako mladý, takže vyloženě potřeba jako ze sebe něco dostat ven. Jo, někdo chodí bouchat do pytle, někdo chodí jezdit na skateu, já jsem si psal básničky, no, takže asi tohle to byl ten hlavní důvod. Takže v těch letech jsi měl určitě nějaký tu představu o tom, jak by to asi mělo vypadat. Splnilo to tu představu dnes? Dneska vlastně. Tehdy o tom, o čem jsem snil před těma 10-12 lety, dneska žiju, takže to je vlastně, jo, splnilo. Takže jsi splnil v podstatě takový sen? Pořád plním. Ještě to není úplně tak, jako by to mohlo být, ale ano, jo, je to tak. Takže jsi jakoby šťastný tady. Jo, s tomhle tom jsem naprosto spokojený. To je super. Kdo je tvůj vzor v hudbě a v životě? Vzor v hudbě je jasný. Reza, zakladatel Wu-Tang Clanu, říkám to pořád. To je člověk, který mě maximálně ovlivnil. Nejenom jako interpret, ale jako člověk. Vzor v životě asi moje máma, člověče. Tam nikdo jiný jakoby nikdy nedal víc a nikdo za mnou nikdy víc nestál. Takže to je takovej dobrý prototyp toho, jak bych jednou chtěl, aby moje děti vzlížely třeba ke mně. Takže tak, tyhle dva lidi. Když jsme řešili teda ten vzor v té hudbě, tak by mě zajímalo, co posloucháš za hudbu. Úplně všechno. Rap hodně,
o tom nebudu lhát, ale snažím se tomu utíct, ale úplně jednoduše, než abych tady lovil něco v paměti. Tak, co jsem si koupil poslední týden na iTunes, ti řeknu velice přesně. Takže umělci od A. Ace Hood, Alou Black, nový Ace se prokytuje, Beatles, na těch jsem začínal, Brad Paisley, což je country, Silverings, U-Tank, David Hasselhoff tady je, prostě jako například taky, Dead Cab for the Cutie, Drake, Ed Sheeran, Emily Sunday, French Montana, Fun, G-Eazy, jenom to ještě pravdu takhle, Ghostface, Hard Target, já, Trouble Gang, abych se naučil texty samozřejmě, nový Jedi Mind Trick, super, Justin Nozuka, Kanye West, Katy Perry, Katy Perry je tu taky, Kevin Gates, Kid Ink, Limp Bizkit, Ludacris, Macklemore, Machine Gun Kelly, Jella Wolf, novej super, Mumford & Sons, Nicki Minaj a tak dále. Tam toho opravdu všechno, hele, Petr Hapka, Lucka Bílá. Myslím, že ta Katy Perry byla ještě v pohodě, hodně zarazí možná David Hasselhoff. Viděli jste ten nový film, jak se to jmenuje? Ten, jak na něj vybrali na Kickstarteru šílený peníze. Kong Fury. A k tomu právě, oni brali asi $600,000 a udělali kompletně film na green screenu, půlhodinový, na YouTube ke schlídnutí. A díky tomu, že vybrali takovouhle raketu, tak nechali Davida Hasselhoffa naspívat tu písničku. A je to největší bomba. Jmenuje se to True Survivor. Jo, naprostá pecka. Pojď, doporučuju, koukněte se na klip. To musíš, protože tam je všechno. Jsou dinosauři, náckové, akce, 80. léta, prostě všechno. Super. Říkal jsi, že nakupuješ na iTunes, takže podporuješ interprety hodně. Stahuješ i hudbu? No tak jako podporuji interprety určitě, nebo ne interprety, já takhle mám rád sbírání hudby. To, že na iTunes si něco koupím, je už moje lenost, když nejsou CDčka, ale já jsem furt ještě fanda fyzických nosičů. Já mám už jenom teda pár věcí, které sbírám. Mám komplet, bych řekl, že sbírkou do Tanklenu, mám komplet Jedi Mind Tricks, mám tam nějaký starý Mobb Deep. A je to hlavně jakoby ty rapové věci, ale jo, snažím se kupovat, co půjde, co jde. Samozřejmě jsou i věci, které si stáhnu jako pro zajímavost a pak jako je zhazuju. Nebudu lhát, že ne. Mi narost. No. Odhadl bys, kolik máš doma nosičů? Ve stovkách. Takový 3 kila určitě, možná 4. To je celkem slušný bar? No, to je malý auto v tom. Takže tvůj nejoblíbenější interpret, máš nějakýho? RZA, U-Tang Clan. Mm-hmm. Jasně. Mě by zajímala teďka věc, který bary podle tebe jsou tvoje nejlepší, nebo tvůj nejlepší track, který pro tebe nejvíc znamená? Jenom nejlepší track, jo. Osobně, co mám rád, tak to bude z poslední desky Homecoming. A to já mám rád víc jich. Jsou tam song Lepší dny a Long Way Home. To jsou dvě takové, které mám opravdu hodně rád. Ale protože jsou to věci, které byly psané za nějakých určitých podmínek. Takže tyhle dva, Long Way Home s Johnny Youngbloodem a Lepší dny s Hard Targetem. A dal bys z toho pár barů ty top úplně, který si myslíš? Nebo na který si vzpomeneš aspoň? Ach, já si to pamatuju celý, ale z toho Long Way Home je to. Já jsem nejvíc naučil, když mi bylo nejhůř. Ne, tak to. Tahám to za limit pro své lidi, kteří tu byli a drželi sliby. Nehráli levou, neměli potřebu vrazit nůž dozad, když došli k cíli. Vidím nás stát, smát se jak blázni, práskat ty láhve a dělat ty prachy. Strach na ten zbytek, který nám říká, brzděte blázni, zapněte pásy. Až přijdou ty časy, myslím ty vážně nejlepší časy. Vemu ty, co byli se mnou, uměli mě zvednout a pak zapijem ty časy. Stečíme vlajky a budem mít klid, vemem ty buchty, co berou náš tip. Nemusím mít největší barák, stačí mi byt, hlavně chci mít co pít. A to je má svoboda, to je můj sen. Každý den vím, že se mu blíž. Musíš jít deep, musíš jen žít, musíš chtít, dokud to nebudeš mít. Vidím to město, který nedává zadarmo nic, ale bere jak žit. Bral jsem kus světa, zkusil to venku a tak můžu říct, kde všude je líp. No. Takže asi tak. Tohle je jako sloka, kterou mám docela rád. A ještě jste svědky teda teď geniálního momentu. Mistr Vohnout si koupil iPhone, takže poprvé v životě bude vědět, co se děje. Jediný člověk, který nikdy nic neví, protože prostě nemá telefon, takže úplně z konverzace. Takže tímhle zdravíme Honzu Vohnout a gratulujeme ti k telefonu. Vítej do party. Vítej do party. Do Trouble Gangu. Tak. Teď jsi oficiální člen. Co česká scéna? Posloucháš ji? Jo, sleduju to, ale neposlouchám. Já nemám rád český rap, ale vnímám to, protože
samozřejmě se na té scéně pohybuju, takže to snažím sledovat. Mám tu pár interpretů, který mám rád, ale asi jako nenajdeš tam český rap u mě, kromě Trouble Gangu, člověče. A zmíníš ty interprety, který máš rád? Hodně si vážím Vládi 518. Pak jsou to, a pak jsou to lidi, kteří vždycky vybudovali něco svýho a docela jim to funguje a nějakým způsobem se na scéně držej. Takže ať je to Hector, který udělal neskutečný hype kolem sebe, ať je to vlastně celý ten movement Big Boss, Smack nějakým způsobem funguje velice dobře. Baví mě Refu, což je člověk z Big Bossu, tak velmi, velmi talentovaný člověk. A i třeba co dělá Řezník, Sodom a Gomora, tyhle ty věci. Je zase úplně jiný extrém, ale naprosto soběstačný, funkční, našlo to své publikum. Takže tyhle to jsou věci, které jakoby beru. Když už jsi zmínil Smeka, jeho deska byla vlastně jakoby vyhlášena album roku. Jseš pro? Souhlasíš? Nejsem, měl to vyhrát Homecoming. Dobře, měl být Smek druhý. Já nevím, já říkám, mně se nevím, problém, že jakoby, co dělá Smek za muziku, to je úplně jakoby mimo mě, já ten žánr neznám, neumím jakoby asi k tomu se nějak vyjádřit, úplně se mi to nelíbí, protože mě nebaví ta muzika, on rapuje dobře a asi by to nějakou cenu klidně dostat mohlo, protože mi to přišlo zajímavě udělaný, nicméně nevím, jestli kategorii rap a hiphop mělo vyhrát tohleto jako grimeový album, no, jako, což je ale jenom prostě žánrová taková nepřesnost, jinak si myslím, že ta deska je asi dobrá. No. Jsou tam určitě nějaké věci, které mě baví. OK, teď takový, jak by mě strašně zajímalo, čeho by ses vyvaroval, kdyby si mohl začít znovu? Ničeho. Nechal bys to tak, ne. Jak to bylo? Všechny ty věci, co se staly, a že bych bylo hodně těch blbejch, vždycky měly důvod. Tam, co je teď, všechno je prostě výsledek nějakých minulých přešlapů, minulých rozbitých dešek a takovýchhle věcí. To znamená, že nikdy bych nic ve svém životě neměnil. Nic, co jsem řekl, nic, co jsem udělal, vždycky to všechno mělo smysl. A vždycky to všechno nějaký smysl má. Takže tak, nikdy, nic. Co bys poradil mladým začínajícím talentům, kteří chtějí začít s rapem, začít s beatem a s čímkoliv? Pevný nervy a hodně soudnosti. To je, v dnešní době je to těžší, když jsme začínali my. Tak bylo umění, když někdo uměl se trefit do beatu. Jo, dneska už vlastně technicky rapujou dobře spousta lidí. Blbý je, že v spoustě těch ta obrovská spousta lidí vlastně nemá vůbec co říct, jo, protože se opakujou furt to samý kolem dokola. A jestli rada pro začínající talenty, dělejte to, protože to máte rádi. Kdo to bude chtít dělat pro jiné věci, ať je to sláva, ať jsou to peníze, ať jsou to buchty, ať jsou to prostě nějaký street credit, tak to bude vždycky ups and downs, nahoru dolů. Ale pokud jako bude to někdo dělat, protože to fakt má rád a bude zatím, tak to může jenom vyrůst. Takže teď tak. Otázky tak jakoby na tvoji osobu přímo. Mm-hmm. Myslíš si, že jsi dobrý člověk? To by měl posoudit někdo jiný. Asi jo, já si myslím, že jo. Úplně svině nejsem. Umím být, ale nejsem. Jsi skromnej? Jak v čem? Něčem jo, od něčeho chci hrozně moc, ale myslím si, že v takových těch základních lidských věcech docela skromný jsem. Snažím nebo vnímám hodnotu věcí, peněz a tak dále, to si myslím, že docela jo. Jaké máš priority? Asi jako každý normální člověk, jako přeju si zdraví těch svých nejbližších a pokud možno štěstí těch svých nejbližších, potom mít spokojenou rodinu a potom ideálně, kdyby byly tak nějaký peníze, aby se ta rodina mohla být ještě spokojenější. Takže to je v podstatě trošku odpověď na otázku, která by měla přijít po téhle, která byla vlastně, co od života očekáváš, čeho chceš dosáhnout, takže si to v podstatě řekl, jak mít skvělou rodinu. Mít zdravou rodinu, jasný. Zdraví děti jedno. Jaký je podle tebe tvůj dosavadní nejlepší zážitek v životě, co si pamatuješ? Ne, to Ježíši Kriste, to nejsou jen. Sasazu patří mezi highlighty a já mám jako i pár nepublikovatelných asi. No. Ne, jako... Pojde, klidně to řekni, my tam nezobrazíme tvůj obličej ani jméno. To jo, co by pomohlo. Ne. Sasazu určitě patří k hudebním vrcholům. Pak je to pár koncertů, na kterých jsem byl. To byla úplně úžasná záležitost. No a pak jeden velký zážitek je můj pobyt za oceánem. Moje solo cesta do LA na premiéru Man with the Iron Fist. To patřilo mezi největší zážitky v mém životě. To byla bomba. Asi tak.
Zajímalo by mě, jestli jsi gamer hráč, jestli hraješ na počítači, hraješ na PSku, na Xboxu, na Xboxu, ne, hrával jsem na počítači. Ne, nějak teda, nebyl jsem nikdy hardcore hráč, jo, že bych u toho jako proseděl dny a noci. To jenom vždycky v nějakých vlnách, ale jo, měl jsem Diablo období, to pořád ještě mám, to fakt jako mě vždycky bavilo. Teď mám Xbox, na který bohužel vůbec nemám čas, takže hokej na Xboxu je velký relax. Já to mám jako velkou relaxaci. Nemůžu říct, že bych sledoval úplně všechny hry, ale jednou za čas si něco koupím, když mám volno, takže si zahraju rád. Teď už konzolově, takže Xbox, ještě starý 360 mám. Jasně, takže nejseš prostě drtič. Ne, ježiši, to ne, na to fakt nemám vůbec čas. Trošku zase zpátky k dětství. Vzpomeneš si, jaký byl tvůj dětský hrdina? Úplně první to byly Želvy Ninja, 100%. A teď přemýšlím mezi Leonardem a Michelangelem. Možná Leonardo, protože to byl šéf. A Michelangelo byl zase vtipný. Já jsem se vždycky mezi tím hrozně vlásal. Jako Leonardo měl ty největší koule a Michelangelo měl vždycky ty největší joky. Takže, takže Želvy Ninja a pak člověče... Asi nikdo nepřebil tyhle ty čtyři. Ninja top prostě. A jo, pak teda Mr. Yoda, no. Ale to už je jako později, ten je pořád takový ten z těch sci-fi světů, tak Mr. Yoda je pořád můj velký hero. Co říkáš na film Želvy Ninja s Megan Fox? Teď s tou Megan Fox? Mně se to docela líbilo, jako to všichni strašně sepsuli, mně to přišlo docela vtipný, jako nebylo to, je to odpočinkovka, nemá to už ty koule toho seriálu, to ztratilo ten 80-kovej spirit, ale jo, něco tam bylo dobrý, jo. Mám to doma na vývku, koupil jsem si to. Dobře, a dnešní hrdina tvůj? Dnešní hrdina, to jsem asi říkal, ten Mr. Yoda z těchto těch jakoby komiksových toho. To žádný Iron Man, Hulk a tady tohle. Iron Man má jako největší charisma díky Robertu Downingovi juniorovi, nebo jak se jmenuje. To je asi ten důvod, proč jako Iron Man je teď populární. Ne? Asi nemyslím, že Iron Man by byl úplně ten typ mýho. Největší hrdiny. Dobře, tři věci, které by si vzal na opuštěný ostrov. Kdyby tam byla nabíječka, asi iPod, nějakou muziku. Nůž. Jakou kudlu prostě, abych si mohl aspoň uříznout něco. Nějakou ženskou. Takže iPod, kudlu a ženskou. To ti o tou kudlou se pak dá vyřešit úplně všechno. Prostě kudlou zabiješ ženskou a pak to úplně... A musím si k tomu iPod. Co bys si přál, kdyby jsi měl tři přání? Nemůžeš si přát další... Jasně, zdraví mých nejbližších, 100%. Pokud možná nějakou dlouhověkost, aby se jim vyhybali nemocem. Potom nějakým způsobem úspěšnou kariéru. V tom, abych dokázal zabezpečit svoji rodinu, svýma příjmama, abych nebyl na nikom nikdy závislý. Nechci skončit jako nějaký žebrák, to rozhodně ne. Takže úspěch, ať je to muzice nebo jinde v práci, prostě umět se postarat o své nejbližší. A potom... Tři přání? To třetí přání bylo asi cestovat, protože to mám rád, opravdu hodně. Vidět svět, kdo nevidí svět, jakoby dečet. Nestačí být jenom tady zaprděný na zemi, takže tohle jsou tři asi jako moje největší přání. Kdybys mohl být kýmkoliv na světě, kým bys chtěl být? Sám sebou. Není potřeba se ničím měnit. Kdybys mohl na světě změnit jednu jedinou věc, co by to bylo? Jakoukoliv úplně. To je otázka. Filozofie je těžko říct. Já nevím, no, vyhladit blbce nějakým jako radikálním způsobem by pomohlo dost, jsem myslel. Akorát, kdo je blbec, jo? To je pak už jako, ne, fakt nějakou tu hloupou, lidskou hloupost nenávist, kdyby se to šlo trošku ubrat, protože ten svět se řídí do hrozivý prdele jenom vlastně tím, že je. Takže asi to. Co bys udělal, kdyby si teď věděl, že ti zbývá týden života? Mejdan. Týden. Pořádný mejdan. Jenom pro ty nejbližší. Asi bych nepil. Já bych chtěl, aby pili oni. Jenom pozoroval. Nasál to. Pokud kdybych to stihnul, tak bych ještě odlít někam, abych umřel. Ne v Praze, ale někde jinde bych chtěl. Třeba, nevím. Ve Vegas bych chtěl umřít. U hracího automatu. Mě říkal vždycky můj zaměstnavatel z Kanady, že až bude vědět, že chcípne, že bude jeden na Kubu a umře tam na píče. On byl Moravák. Já chci umřít na píče. Mě vždycky říkal. Já prostě si koupím pak lobstra a ušukám se k smrti. To je životní filozofie, jak stehnout. Takže něco.
Já bych si asi nepotřeboval nějakou kubánskou štětku, ale je to takový jako hezký, že když už teda, tak jako... Tak už. Umřít na plný koule. Kdybys zemřel teďka, čeho bys litoval? Co jsi neudělal, nikomu neřekl? Cokoliv. Čeho bych litoval? Já říkám dost věcí. Možná bych mohl litovat věcí, co jsem řekl některých, ale... Ne, asi těžko říct, já si myslím, že zatím není úplně jako důvod k nějaký šílený lítosti. Veškerý vztahy mám až na jeden jako vyřešený. A ten asi tady nebudu úplně ventilovat. Tenhle to je, mám nevyřešenou Jasně. situaci s jedním člověkem, za kterým se mi nedaří pořád sejít a chtěl bych ji vyřešit, jenom si o tom promluvit. Tohle je jediná věc, kterou bych chtěl narovnat s jednou slečnou. Čeho se v životě nejvíc bojíš? Neúspěch. Ten jsem zažil, ten není strašidelný neúspěch, jako se dá řeknout, hele, asi sám sebe, no, že nevím, co občas od sebe čekat. Jako. Bojím se strachu samotného, jako je to nepříjemný, jako když nevíš, co tě čeká, a když nevíš, do čeho se řítíš, tak jako nějakých těch velkých výzev nebo toho strachu, ten hrozně jako svazuje, takže strachu samotného a občas sám sebe. To jsou dvě věci, které trošku nahání hrůzu. Poslední otázka. Jsme vlastně ve food shopu, kde se prodávají boty, hromada bot teda. Občas dost šílený boty. Co ty a boty? Mám jako, boty, nosím boty, mám, nechodím bos. Preferuji značku. Nepreferuju, nebo takhle, vlastně mám jednu, kterou jsem nosil teď během posledních 5 let asi nejvíc, což byly Nike Air Force Funny. Černý kotníčkový, ty mám rád, protože za prvé, když si člověk koupí džíny, tak mu je nevopatlají, nepustí barvu do toho. Za druhý byly pohodlný, protože jsou takový jako bufy. Takže tyhle Air Force Vany, teď mě baví Jordany, protože jsou trošku decennější a střídám to s Chuck Taylors, s Converse-kama, který jsou teda strašlivě, ale strašlivě nepohodlný. Mě z toho hrozně bolej nohy, ale fakt jsou jako hezký. A jak jsem velký, těžký, tak to prostě není úplně ončo. Jedna z posledních věcí, o kterou bych tě chtěl poprosit. Chtěl bych, aby jsi vybral, co tady z toho dělá. Napsal svůj nick, podepsal se a doprostřed nakreslil sám sebe. Ty vole, výtvarka je strašná záležitost. Něco z tohohle, ale no, to jasně. A než vlastně... Můžu tady, ať nepočmáru, dám pána select něco. Už mi papíry, ať to naprosto. Dobrý. A než se kap vlastně nakreslí a než to dodělá, tak by možná byl čas na malou reklamu. Takže sledujte web repcity.cz, kde můžete soutěžit o spoustu věcí, o CDčka, o vstupy na koncerty a uvidíte tam novinky, které vychází. Sledujte foodshop.cz, kde můžete nakupovat hromadu botů, které jsou superový, jsou špičkový, nejlepší kvalita. A hlavně sledujte Unbeatable Records www.unbeat.cz, kde můžeš mimochodem kupovat naše věci, trička, mikiny, všechno. Takže, tak. Kabuš se tu kreslí, uvidíme, co z toho vznikne. Bude to velký. A černý. Ve zkratce, já. Takže tak se prostě vidí Iron Cat. Tak jsem viděný. Poslední věc. Teď máš prostor pro sebe, odpromluj se, řekni, co chceš, pozdrav, koho chceš, udělej cokoliv. Dobroš. Takže, díky vám za rozhovor, chtěl bych pozdravit všechny lidi, co sledujou Trouble Gang Movement, který vůbec poslouchají český rap, chodí na naše koncerty, hlavně naše fanoušky. Omlouváme se, že nám deska trvá tak dlouho, bohužel to, nebo bohužel, snad bohu dík to ladíme dokonalosti, deska určitě letos vyjde. Doražte na jakýkoliv koncert. Teď momentálně je to Otvírák nebo pak i Bobkem a chtěl bych vás pozvat na velkou podzimní tour, která se odstartuje, tuším, že tenhle říjen. Sledujte stránky jak moje facebook.com/TheIronCup nebo facebook.com/mcmarpo, kde vlastně všechny ty informace budou. A vidíme se na jakémkoliv koncertě a po koncertě se vidíme na baru. To je to nejdůležitější. Poslouchejte muziku a buďte šťastní. Mějte se. One.